Existuje myšlenkový experiment, který paleontologové někdy navrhují, aby otřásli jistotami těch, kteří věří, že svět byl ve svých obecných rysech vždy takový, jak ho známe dnes. Experiment zní takto. Představ si, že můžeš cestovat 300 milionů let zpět. Ne do žury dinosaurů, ne do křídy květin, ale do karbonu, období, které geologové také nazývají dobou uhlí, protože právě tehdy se vytvořila většina ložisek uhlí, která lidstvo už 2 století těží z podzemí, aby pohánělo své průmysly. Dorazíš na planetu, která obíhá kolem téhož slunce a má prakticky stejnou velikost jako dnešní Země. A přesto to, co najdeš, se nijak nepodobá žádnému ekosystému, který si kdy viděl nebo si představoval. První, čeho si všimneš, je vzduch. Obsahuje více kyslíku než v kterémkoliv dřívějším či pozdějším okamžiku dějin Země. Nejnovější geochemické analýzy, založené na izotopech uhlíku a síry zachovaných v sedimentech z tohoto období, odhadují, že obsah kyslíku v karbonové atmosféře dosáhl mezi 30 a 35% ve srovnání s 21% vzduchu, který dnes dýcháme. To není nepodstatný detail. Je to klíč, který vysvětluje téměř vše, co se chystáš spatřit. Druhé, čeho si všimneš, je vegetace. Nejsou zde stromy v tom smyslu, jak je známe. Nejsou zde duby, buky ani borovice. Místo toho krajinu ovládají rostlinné struktury, které působí zároveň povědomně i hluboce cize. Plavuně, ty též rostliny, které dnes rostou jako malé plazivé byliny ve vlhkých horských půdách, zde však dosahují výšky 40 metrů s kmeny silnými jako automobil. Přesličky, které jsou dnes skromnou 30 cm rostlinou na okrajích cest, zde tvoří lesy vysoké 15 metrů se svisle rýhovanými kmeny. Stromové kapradiny z listy, které se otevírají jako obrácené deštníky 20 metrů nad zemí. Kordajté, primitivní jehličnany tohoto světa se svými dlouhými a úzkými listy šeptajícími ve větru, který obsahuje více kyslíku než jakýkoliv moderní vítr. Je to svět bez květin, bez plodů, bez trav, bez ptáků, bez savců. Obratlovci existují, protože obojživelníci kolonizovali souš již před více než 60 miliony let a první plazy se začínají objevovat právě v tomto období, ale žádný z nich nezastává roli velkého suchozemského predátora. Tuto roli zaujímá zcela jiný typ zvířat. Zvířata, která si dnes spojujeme s malostí, s bezvýznamností, s tím, co bez přemýšlení rozdrtíme pod nohou. Zvuk, který naplňuje okolí, je zvuk hmyzu. Ne diskrétní a domácí bzučení mouchy ani noční zpěv cvrčků, který slyšíme v létě. Je to něco jiného, hlubšího, všudy přítomnějšího. Třepotání křídel zvířat s rozpětím až 70 cm, přibližně o velikosti havrana nebo sokola stěhovavého, která se pohybují mezi listy kapradin a plavuní při hledání kořisti. Praskání článkovaných nohou 2metrových členovců pohybujících se po zemi bažinatého lesa. Ticho mezi 2 nádechy něčeho, co by ti, kdybys to mohl vidět zpříma, připadalo jako noční můra, mořský štír, který před desetiletími přenesl svá klepeta na souš a dnes měří 1,5 metru. Vítej v karbonu. Éře, kdy členovci vládli zemi. A abychom pochopili, proč vládli, proč dosáhli takové velikosti a proč zmizeli, musíme začít mnohem dříve než v tomto okamžiku. Musíme začít dobýváním. Dobytí pevniny. Před 475 miliony let v Ordoviku začaly první rostliny osidlovat pevninu. Nebyly to rostliny v plném slova smyslu. Šlo o jednoduché fotosyntetické struktury, podobné dnešním mechům a játrovkám, bez pravých kořenů a cévních pletiv pro transport vody a živin. Přichycovali se k vlhkým skalám poblíž vody a vytvářeli zelené koberce na okrajích kontinentů. Suchozemský svět byl z naprosté většiny holá skála a písek. Žádný viditelný život, žádný pohyb, žádný zvuk kromě větru a deště. Živočichové následovali rostliny až později. První členovci, kteří se odvážili na pevninu, tak učinili přibližně před 425 miliony let v Siluru a s krajní opatrností.
Byly to mnohonožky, předkové dnešních stonožek a tisícinožek, článkovaní živočichové s mnoha končetinami, kteří zpočátku žili ve vlhkých přechodových zónách mezi mořem a pevninou a živili se detritem prvních pobřežních rostlinných společenstev. Nebyli velcí, nebyli rychlí. Měli však něco, co většina mořských živočichů neměla. Exoskelet schopný odolávat vysychání. Exoskelet, tedy chytinová kutikula pokrývající tělo všech členovců, je jedním z nejgeniálnějších vynálezů evoluce. Ve vodním prostředí byla jeho hlavní funkce strukturální – poskytovat pevnou oporu svalstvu a ochranu před predátory. Ukázalo se však, že má i druhou vlastnost, která byla ve vodě bezvýznamná a na pevnině se stala rozhodující – nepropustnost. Dobře vyvinutá kutikula odolává ztrátě vody odpařováním, základnímu problému každého suchozemského živočicha. Členovci opustili vodu s řešením problému vysychání již zabudovaným ve své biologii. Druhým problémem života na pevnině je dýchání. Ve vodě je rozpuštěný kyslík přijímán žábrami, tenkými membránovými plochami v přímém kontaktu s okolní tekutinou. Na souši by tyto membrány okamžitě vyschly. Suchozemští členovci vyvinuli radikálně odlišný a mimořádně elegantní dýchací systém – vzdušnice. Síť trubic, které vstupují do těla malými otvory v kutikule zvanými stygmy, postupně se větví až k jednotlivým buňkám tkání a dopravují kyslík přímo ze vzduchu tam, kde je potřeba, bez nutnosti krve jako prostředníka. Je to pozoruhodně účinný systém, má však vnitřní fyzikální omezení, které bude mít obrovské důsledky pro maximální velikost hmyzu. K tomuto omezení se ještě dostaneme. Nejprve však musí být dobytí dokončeno. Velký skok ve složitosti suchozemského života nastal během Devonu, mezi 419 a 359 miliony let před současností. Rostliny vyvinuly cévní pletiva zvaná xylém a floém, která jim umožnila růst do výšky, zvednout své fotosyntetické listy nad konkurenci při zemi a účinněji dosahovat slunečního světla. Objevily se první skutečné lesy se stromy, které mohly přesahovat 8 metrů výšky. A kde jsou lesy, tam se na půdě hromadí obrovské množství odumřelé organické hmoty, listí, větve, padlé kmeny, spory, mrtvé kořeny. Obrovská hostina čekající na každého živočicha schopného ji využít. Hmyz, v přísném smyslu hexapodi s tělem rozděleným na hlavu, hruď a zadeček se 6 nohami a nakonec i křídly, se objevil v pozdním Devonu nebo raném Karbonu. Nejstarší nesporné fosilie hmyzu pocházejí z doby přibližně před 400 miliony let. A od samého počátku využíval hmyz nový zdroj odumřelé rostlinné hmoty s účinností, které se žádná jiná skupina suchozemských živočichů nemohla vyrovnat. Byl malý, byl početný, měl vysokou míru rozmnožování a brzy vyvinul inovaci, která z něj učinila nejúspěšnější skupinu živočichů v dějinách Země – křídla. Původ letu u hmyzu je jednou z nejdéle trvajících a nejvíce fascinujících debat evoluční biologie. Křídla hmyzu nejsou přeměněné končetiny jako u netopýrů nebo ptáků. Jsou to nové výběžky hrudi, struktury, které nemají obdobu v žádné jiné skupině živočichů. Hypotézy o jejich původu sahají od paranotálních výběžků, původně používaných k plachtění z korun rostlin, přes struktury určené k termoregulaci, které postupně získaly aerodynamickou funkci, až po přívěsky, které pomáhaly vodním hmyzům na hladině vody. Co víme s jistotou, je to, že již v raném Karbonu hmyz létal. A když hmyz začal létat, Země už nikdy nebyla stejná. Karbon – dokonalé jeviště. Období Karbonu, které trvalo přibližně od před 358 do před 299 miliony let, představuje nejvýjimečnější prostředí, jaké kdy suchozemský život obýval. Abychom pochopili proč, je nejprve nutné porozumět geografii a chemii tehdejšího světa, protože obě vytvořily podmínky, které nikdy předtím neexistovaly a které se až do dnešního dne znovu neopakovaly. Kontinenty Karbonu neměly uspořádání, jaké známe z moderních map.
Superkontinent Gondwana, tvořený dnešní Jižní Amerikou, Afrikou, Antarktidou, Austrálií a Indií, se z velké části nacházel nad Jižním pólem a procházel periodickými zaledněními. Rovníková pevnina, směs toho, co dnes představuje Severní Ameriku, Evropu a části Asie, se však nacházela v tropických a rovníkových šířkách s teplým a vlhkým podnebím téměř po celý rok. Právě v těchto tropických oblastech se rozvíjely velké karbonové lesy a zde se odehrává příběh, který nás zajímá. Tyto tropické lesy nebyly sezónní. Na podzim nestrácely listy ani nezažívaly období sucha, která by omezovala růst. Byly to bažinaté lesy svou celkovou strukturou podobné dnešním tropickým deštným pralesům, avšak složené ze zcela odlišných rostlin. Obří plavuně rodu Lepidodendron, které mohly dosahovat výšky 40 metrů a průměru 1 metru, s jizvovitými vzory na kůře připomínajícími šupiny plazů. Sigillarie, další rod plavuní, s kmeny bez větví po většinu své délky a chocholem dlouhých listů na vrcholu. Kalamity, stromovité přesličky s kmeny členěnými do dokonale válcovitých článků. A mezi nimi v podrostu mimořádná rozmanitost kapradin, semenných kapradin, tedy rostlin, které vypadaly jako kapradiny, ale rozmnožovaly se semeny, nikoli výtrusy a první kordajtové. Nejpozoruhodnějším rysem těchto lesů z hlediska chemie atmosféry byla jejich produktivita. Rostliny pohlcovaly oxid uhličitý prostřednictvím fotosyntézy a jako vedlejší produkt uvolňovaly kyslík. V moderních ekosystémech je tento proces vyvažován rozkladem. Když rostliny odumřou, houby a rozkladné bakterie je rozloží a znovu uvolní oxid uhličitý do atmosféry. V karbonu však tato rovnováha neexistovala. Důvodem je, že houby a bakterie schopné rozkládat lignin, sloučeninu, která dodává dřevnatým pletivům pevnost, se ještě nevyvinuly. Lignin byl v karbonu novou molekulou. Rostliny jej vyvinuly k budování pevných kmenů, ale biochemie rozkladu neměla čas držet krok. Když strom z karbonu zemřel a spadl na půdu bažinatého lesa, nebyl rozložen. Byl pohřben pod novými vrstvami odumřelé vegetace, stlačen vahou toho, co nad ním rostlo, a nakonec přeměněn v uhlí. Právě to doslova dává období jeho jméno. Uhlí je les karbonu, uchovaný po 300 milionů let pod povrchem. Atmosférické důsledky tohoto procesu byly mimořádné. Po desítky milionů let fotosyntéza karbonových lesů odčerpávala z atmosféry oxid uhličitý a ukládala jej jako organický uhlík do půdy, aniž by jej rozklad vracel zpět. Výsledkem byla atmosféra postupně bohatší na kyslík a chudší na oxid uhličitý než jakákoliv předchozí či následující atmosféra. Nejnovější geochemické modely, publikované v časopisech jako Paleogeography, Paleoclimatology, Paleoecology a Geochimica et Cosmochimica Acta, kladou vrchol karbonického atmosférického kyslíku mezi 30 a 35 % celkového objemu atmosféry s nejpravděpodobnějším maximem přibližně před 350 až 310 miliony let. 35 % kyslíku. To je číslo, u něhož stojí za to se zastavit a zamyslet. Ve vzduchu, který dnes dýcháme, představuje kyslík 21 %. Zvýšení na 35 % není jen kvantitativní změnou. Je to kvalitativní změna, která ovlivňuje prakticky všechny biologické procesy závislé na kyslíku. Lesní požáry v prostředí s 35 % kyslíku se šíří rychleji, hoří při vyšší teplotě a spotřebovávají palivo, které by dnes nehořelo. Živočichové dýchající pomocí vzdušnic, systému jehož účinnost přímo závisí na koncentraci kyslíku ve vzduchu, mohou zásobovat tkáně na mnohem větší vzdálenosti od dýchacího otvoru než v běžném prostředí. A právě toto je klíč k gigantismu. Fyzika gigantismu. Proč kyslík mění všechno? Abychom pochopili, proč kyslík určuje maximální velikost hmyzu, je nutné porozumět tomu, jak funguje tracheální systém, jaká jsou jeho vnitřní fyzikální omezení a proč právě tato omezení může atmosférický kyslík rozšiřovat nebo zužovat. Tracheální systém hmyzu je síť trubic, která dopravuje kyslík přímo z vnějšího vzduchu ke každé buňce těla,
bez potřeby krve či hemoglobinu jako prostředníků. Tracheje se otevírají na povrch těla pomocí spirakul, 8 až 10 párů malých otvorů po stranách hrudi a zadečku a postupně se větví do nitra těla, kde se dělí na stále jemnější trubice, až dosáhnou tracheol o průměru menším než 1 mikrometr, které jsou v přímém kontaktu s vnitřkem buněk. Tento systém má zásadní výhodu. Je mimořádně účinný pro malé organismy. Transport kyslíku probíhá především difuzí, protože kyslík se pohybuje z míst s vyšší koncentrací do míst s nižší koncentrací bez nutnosti aktivního pumpování a difuze je na krátké vzdálenosti rychlý proces. U hmyzu dlouhého 1 cm může kyslík dorazit od spirakula k nejvzdálenější buňce během milisekund. U hmyzu dlouhého 10 cm se čas difuze zvyšuje se čtvercem vzdálenosti přibližně 100násobně. U hmyzu dlouhého 1 metr je jednoduchý difuzní systém zcela nedostatečný. Nejvnitřnější buňky by se udusily dříve, než by k nim kyslík mohl pasivní difuzí dorazit. To je základní fyzikální omezení gigantismu u hmyzu. Tracheální systém stanovuje horní hranici velikosti určenou dostupnou koncentrací kyslíku. Čím vyšší je koncentrace kyslíku, tím větší je difuzní gradient, tím účinnější je transport a tím výše leží maximální velikost. Při nižší koncentraci tato hranice klesá. Jde o přímý a kvantifikovatelný vztah a matematické modely vyvinuté fyziology, jako jsou John Harrison a Alexander Kaiser v prvním desetiletí 21. století předpovídají, že maximální velikost hmyzu by měla korelovat s obsahem kyslíku v atmosféře v průběhu geologické historie. Když paleontologové tuto korelaci zakreslili, výsledek byl pozoruhodný. Období s vyšším obsahem kyslíku, pozdní Carbonifero tardío a raný Permico temprano, přesně odpovídají obdobím největších zaznamenaných velikostí hmyzu a dalších suchozemských členovců. Období s nižším obsahem kyslíku, jako je Triasiko, bezprostředně po vymírání, které ukončilo Perm, se shodují s dramatickým poklesem maximální velikosti členovců. Korelace není dokonalá, protože roli hrají i další faktory, například přítomnost či nepřítomnost obratlovčích predátorů, ale je příliš konzistentní na to, aby šlo o náhodu. V pozdním karbonu s obsahem kyslíku 35% mohli být hmyz velcí. Nejenže mohli, měli k tomu i tendenci. A důvody nejsou pouze fyzikální, byly také ekologické. V prostředí s vyšším obsahem kyslíku mohou letové svaly pracovat s větším výkonem a po delší dobu, protože zásobování kyslíkem pro aerobní spalování je hojnější. To znamená, že větší hmyz mohl létat efektivně, což mu otevíralo potravní zdroje nepřístupné těm, kteří toho nebyli schopni. Selekční tlaky podporovaly zvětšování velikosti a prostředí to umožňovalo. Výsledkem byla fauna členovců, která nemá obdoby v žádném předchozím ani následujícím období dějin Země. Kyslík však nepůsobil sám. Stejně důležitá byla absence konkurence suchozemských obratlovců. Obojživelníci karbonu byli převážně polovodní živočichové, účinnější ve vodě než na souši. Plazy teprve začínaly svou diverzifikaci a byli ještě malí. Neexistoval žádný suchozemský obratlovec, který by mohl účinně soupeřit s členovcem s rozpětím křídel 70 cm o vzdušný prostor, ani žádný suchozemský obratlovčí predátor schopný bezpečně ulovit členovce o délce 2 metrů. Ve světě bez ptáků, bez netopírů a bez velkých suchozemských obratlovčích predátorů byl ekologický prostor pro obří členovce téměř neomezený. Obří vážky, paní karbonského nebe. Jsou-li dinosauři králi paleontologické představivosti, pak obří vážky karbonu představují jejich protějšek ve světě členovců. Nejmocnější a nejbezprostředněji pochopitelný symbol světa, radikálně odlišného od toho našeho. A stejně jako u dinosaurů se skutečnost ukazuje být ještě podivuhodnější než jakýkoliv jednoduchý obraz, který si dokážeme vytvořit. Meganeuropsis permiana, popsaná na základě fosilí nalezených v sedimentech raného Permu v Kansasu, je největším známým hmyzem v dějinách Země. Rozpětí jejich křídel dosahovalo 75 cm.
více než u mnoha středně velkých moderních ptáků, srovnatelné s rozpětím vrány či holuba hřivnáče. Její tělo měřilo přes 40 cm. Odhadovaná hmotnost se podle použité metody výpočtu pohybuje mezi 150 a 400 gramy, což ji řadí do velikostního rozmezí malého ptáka. Její příbuzná z pozdního karbonu Meganeura moni, objevená roku 1880 v uhelných dolech v Coventry ve Francii, měla podobné rozpětí křídel mezi 60 a 70 cm. Tito živočichové nebyli vážkami v přísně taxonomickém smyslu. Patřili do vyhynulé skupiny Meganisopter, která zahrnovala i čeleď Meganeuridae. Ačkoliv byli morfologicky velmi podobní moderním vážkám se 4 blanitými křídly, obrovskými složenými očima, silnými kusadly a stejným protáhlým tělesným plánem, představovali samostatnou starší linii, která vzkvétala během pozdního karbonu a permu a zanikla při vymírání, jež uzavřelo toto období. Anatomie Meganisopter odhaluje živočichy dokonale přizpůsobené vzdušnému lovu. Jejich složené oči, které u moderních vážek pokrývají téměř celý povrch hlavy a obsahují až 30 000 jednotlivých ommatidií, jim poskytovaly zorné pole téměř 360 stupňů s prostorovým rozlišením převyšujícím jakéhokoliv jiného členovce. Moderní vážky dokážou těmito očima zaznamenat pohybující se kořist na vzdálenost několika metrů a odhadnout její trajektorii s dostatečnou přesností, aby ji zachytili za letu. U karbonických Meganisopter s proporčně podobnýma, avšak většíma očima musely být tyto schopnosti ještě výjimečnější. Kusadla Meganisopter byla silná, ozubená a schopná vyvinout na svou velikost značnou zkusovou sílu. Analýzy jejich fosilních ústních částí naznačují, že dokázali zpracovat poměrně velkou kořist. Jiné velké druhy hmyzu, malé obojživelníky a možná i drobné plazy, kteří se odváželi do korun stromů. V karbonu, kdy neexistovali ptáci ani netopíři soupeřící o vzdušný prostor, byly Meganisoptery vrcholovými predátory oblohy. Nic, co létalo, nebylo mimo jejich dosah. Jak tito obři létali? Tato otázka vyvolala desetiletí debat mezi specialisty na biomechaniku letu. Let moderního hmyzu je jedním z nejkomplexnějších a výpočetně nejnáročnějších jevů fyzikální biologie. Křídla hmyzu nevytvářejí vztlak stejným způsobem jako křídla letadla nebo ptáka, ale prostřednictvím řady nelineárních aerodynamických mechanismů vírů na náběžné hraně, zachycení křídel při mávání, harmonikového efektu, které byly teprve během posledních 2 desetiletí postupně pochopeny díky kombinaci vysokorychlostního snímání a počítačového modelování dynamiky tekutin. U Meganisopter analýzy biomechaniky naznačují, že jejich let byl funkční, avšak možná méně obratný než u moderních vážek. Poměr mezi tělesnou hmotností a plochou křídel, tedy zatížení křídel u Meganisopter, byl vyšší než u současných vážek srovnatelné velikosti, což znamená, že museli létat rychleji, aby vytvořili stejný vztlak. Prostředí s vyšší koncentrací kyslíku v karbonu však zároveň znamenalo o něco hustší vzduch z hlediska hmotnosti na jednotku objemu, což zlepšuje vytváření aerodynamického vztlaku. Obě síly se částečně vyrovnávaly a výsledkem byl vzdušný predátor schopný létat s dostatečnou efektivitou, aby lovil pohybující se kořist. Nejpřímější důkazy o jejich chování pocházejí z několika málo fosilií, které zachovaly zbytky obsahu žaludku nebo stopy interakce mezi jedinci. Některé fosilie Meganisopter vykazují zbytky chytinu jiného hmyzu v oblasti zadečku, což odpovídá trávení kořisti. Jedna fosilie rodu Meganeura z nalezišť v Coventry ukazuje to, co badatelé interpretovali jako stopy po kousnutí jiného Meganisoptera, možný důkaz kanibalismu, chování, které je u moderních vážek zcela běžné a které často spočívá v tom, že chytají a požírají jedince vlastního druhu, pdní členovci Arthropleura a její současníci. Zatímco obří vážky ovládaly vzduch karbonu, půda bažinatého lesa patřila jinému typu obra, zcela odlišnému a z pohledu moderního světa možná ještě obtížněji představitelnému,
Arthropleura armata je největší známý suchozemský členovec v celé historii života na Zemi a její samotná existence stačí k vyvrácení jakýchkoliv předpokladů o přirozených limitech velikosti u živočichů bez vnitřní kostry. Arthropleura byla mnohonožka, obří příbuzná dnešních stonožek, která žila v pozdním karbonu a raném permu, přibližně před 315 až 290 miliony let. Nejkompletnější fosilie, nalezené ve Skotsku, Německu a Severní Americe, umožňují rekonstrukci živočicha dlouhého až 2,5 metru, ačkoliv některé fragmenty naznačují jedince o délce až 2,70 metru a šířce přibližně 50 cm. Odhadovaná hmotnost přesahovala 50 kg, což by ji řadilo do velikostní kategorie velkého labradorského psa nebo dospělé ovce. Tělo Arthropleury bylo tvořeno 30 až 32 články, z nichž každý nesl 2 páry končetin, celkem tedy 68 až 70 funkčních nohou, které se pohybovaly v koordinovaných vlnách a zajišťovaly lokomoci. Hřbetní destičky jednotlivých článků, tergity, byly ploché a široké struktury, které se navzájem překrývaly a vytvářely vizuální dojem článkovaného pancíře. Analýzy stop zanechaných Arthropleurou, fosilních stop, které jsou mnohem hojnější než samotné fosilie zvířete, ukazují, že se pohybovala střední rychlostí s bočním vlnivým vzorem lokomoce podobným dnešním mnohonožkám, avšak v naprosto odlišném měřítku. Potrava Arthropleury byla po desetiletí předmětem debat. Dlouho se předpokládalo, že vzhledem ke své obrovské velikosti musela být predátorem lovícím velkou kořist, jako byli obojživelníci, malí plazi a další členovci. Přímé důkazy však ukazují zcela jiným směrem. Zbytky střevního obsahu zachované v některých fosilích obsahují výtrusy kapradin, úlomky rostlinných tkání a pil. Analýzy ústních částí odhalují kusadla uspůsobená k řezání a drcení rostlinného materiálu, nikoli k uchopení a usmrcení aktivně se bránící kořisti. Arthropleura byla s největší pravděpodobností obří bíložravec či detritofág, konzument obrovského množství odumřelé rostlinné hmoty, která se hromadila na půdě karbonových lesů. Tento závěr má důležité ekologické důsledky. V moderních ekosystémech hrají velcí bíložravci a detritivorní živočichové, jako jsou sloni, hroši a nosorožci, zásadní ekologické role při zpracování a recyklaci rostlinné biomasy. Arthropleura musela hrát podobnou roli v lesích karbonu, konzumovala obrovská množství mrtvé rostlinné hmoty, urychlovala mechanický rozklad kmenů a větví, hnojila půdu svými výměšky a zároveň byla, navzdory svému pancíři, zdrojem potravy pro každého predátora schopného najít slabé místo v její obraně. Současníci rodu Arthropleura na půdě karbonového lesa zahrnovali rozmanitou skupinu členovců, kteří, ačkoliv nedosahovali její monumentální velikosti, byli pro jakéhokoliv moderního pozorovatele stejně působiví. Šváby ano, přesně ti samí šváby, kteří dnes obývají kuchyně, byli v karbonu mimořádně hojní a rozmanití, natolik, že paleontologové toto období někdy nazývají věkem švábů. Některé druhy karbonu dosahovaly délky 9 cm, tedy trojnásobku velikosti největších dnešních druhů. Fosilní záznam karbonových švábů je natolik bohatý, že šváby na některých nalezištích tvoří více než 70% všech zachovaných hmyzů. Karbonoví štíři si zaslouží vlastní odstavec. Štíři jsou jednou z nejstarších skupin členovců. Jejich předkové byli mořští a žili v Siluru před 400 miliony let. Když během Devonu kolonizovali souš, přinesli si s sebou svůj základní tělní plán, stejnou architekturu s klepety, článkovaným tělem a ocasním bodcem, kterou vidíme u současných druhů. A v karbonu již vytvořili suchozemské formy značné velikosti. Druh Brontoscorpio anglicus, známý z fosilí Siluru v Anglii, mohl dosahovat délky 90 cm. Karbonoví štíři, ačkoliv nejsou z hlediska maximální velikosti tak dobře zdokumentováni, tvořili nedílnou součást dravé fauny lesní půdy.
A pak tu byli eurypteridi, mořští štíři, kteří, přestože byli během paleozoika převážně vodní, vykazovali pozoruhodnou tendenci zkoumat suchozemská prostředí. Druh Jaekelopterus rhenaniae, nalezený v devonských uloženinách Německa, měl chelicerové klepeta o délce 46 cm, což naznačuje celkovou délku těla nejméně 2,5 metru, čímž se stal největším známým členovcem jakéhokoliv období, včetně rodu Arthropleura, ačkoliv byl převážně vodní. Samotná představa, že zvíře takových rozměrů se mohlo, byť jen příležitostně, vydat na souš, zcela proměňuje obraz karbonového ekosystému. Pavouci, ploštice a tkách ekosystému. Ekosystém karbonu nebyl tvořen pouze obry. Aby mohli obři existovat, potřebovali pod sebou fungující ekosystém, primární producenty, rozkladače, malé býložravce a středně velké predátory. Ve všech těchto rolích nacházíme členovce, kteří byli v mnoha případech podstatně větší než jejich moderní protějšky, i když nedosahovali mimořádných rozměrů Meganisopter nebo rodu Arthropleura. Pavouci jsou ve fosilním záznamu karbonu zastoupeni překvapivou rozmanitostí. Rod Megarachne, objevený v Argentíně a původně popsaný jako největší pavouk v historii s odhadovanou délkou těla 33 cm a rozpětím nohou 50 cm, se po pozdější revizi fosilií ukázal být eurypteridem, nikoli pavoukem. Toto nedorozumění přetrvávalo 25 let v odborné literatuře a je názorným příkladem obtíží při práci s fragmentárními fosiliemi. Skuteční pavouci karbonu však byli také značných rozměrů. Některé druhy dosahovaly délky těla několika centimetrů, srovnatelné s největšími dnešními tarantulemi. Pavouci karbonu již produkovali hedvábí. Fosilie z tohoto období ukazují snovací bradavky, žlázy produkující hedvábí, funkčně srovnatelné s těmi u moderních pavouků. Není však jasné, zda vytvářeli lapací sítě v dnešním smyslu pavučin, nebo zda hedvábí používali především k obalování vaječných kokonů, stavbě úkrytů a jako bezpečnostní linii při aktivním lovu. Nejstarší důkazy o lapacích sítích ve fosilním záznamu pocházejí z křídy více než 100 milionů let po karbonu, což naznačuje, že karbonští pavouci byli především aktivní lovci spíše než pasivní číhači. Bíložravý hmyz karbonu představuje jednu z nejfascinujících a nejméně známých kapitol tohoto období. První hmyz, který se živil živými rostlinami, nikoli mrtvou rostlinnou hmotou, ale živými pletivy, se objevil v pozdním karbonu a jeho způsoby využívání rostlinných zdrojů byly překvapivě rozmanité. Některé druhy měly kousací ústní ústrojí ke konzumaci sporangy a měkkých listových pletiv. Jiné si brzy vyvinuly bodavé struktury, předchůdce sosáku moderních mšic a ploštic, aby získali přístup k tekutinám xylému a floému bohatým na cukry a živiny. Koevoluce mezi bíložravým hmyzem a rostlinami má své kořeny v karbonu, i když její exploze rozmanitosti přišla později s krytosemennými rostlinami křídy. Mnohonožky karbonu, menší příbuzní rodu Arthropleura, byly rovněž mimořádně hojné a rozmanité. Rod Xylobium, nalezený v uhelných ložiscích Evropy a Severní Ameriky, mohl dosahovat délky 20 cm a byl účinným detritofágem lesní půdy. Studium jeho vnitřní anatomie zachované u některých fosilií výjimečné kvality pomocí technik synchrotronové tomografie, které umožňují rekonstruovat trojrozměrnou strukturu tkáně bez zničení fosilie, odhalilo tracheální systém velmi podobný systému moderních mnohonožek, avšak s relativně větším průměrem tracheí, což odpovídá potřebě okysličovat tkáně vzdálenější od povrchu u větších těl. Stonožky karbonu doplňovaly obraz zdravé fauny lesní půdy. Na rozdíl od bíložravých a detritofágních mnohonožek jsou a vždy byly stonožky aktivními predátory s jedovatými drápy přeměněnými z prvního páru nohou a silnými kusadly k uchopení a usmrcení kořisti. Euphoberia, obří stonožky karbonu, mohly dosahovat délky 30 cm a pravděpodobně se živily hmyzem a dalšími drobnými členovci, kteří hojně obývali vrstvu lesního opadu.
V ekosystému karbonu zaujímaly stonožky ekologickou niku malých hmyzožravých savců, kteří budou existovat o 200 milionů let později. Středně velcí, hbití a efektivní predátoři, kteří konzumovali produkci biomasy spodních vrstev ekosystému. Les, který hořel, požáry a kyslík. Existuje jeden aspekt karbonu, který se v populárních rekonstrukcích objevuje jen zřídka, ale byl zásadní pro strukturu ekosystému i pro život členovců, kteří jej obývali – lesní požáry. Lesy karbonu hořely. Hořely s četností a intenzitou, jaké se žádný moderní les nemůže rovnat, a důkazy o těchto požárech jsou zapsány v samotném uhlí, které dalo období jeho jméno. Uhlí, které těžíme z podzemí, není jen stlačená a metamorfovaná rostlinná hmota. V mnoha vrstvách karbonového uhlí nacházejí geologové úlomky fusinitu, nazývaného také fusitové uhlí či inertinit, což jsou zbytky zuhelnatělého dřeva. Jsou to pozůstatky stromů, které hořely před více než 300 miliony let, zachované ve stejných sedimentárních vrstvách jako zbytek rostlinné biomasy. Množství fusinitu v karbonových ložiscích je mimořádně vysoké, což naznačuje, že lesní požáry byly častými a rozsáhlými událostmi. Důvodem byl kyslík. Při koncentraci kyslíku 35% byl vzduch karbonu mimořádně účinným okysličovadlem, tedy látkou podporující hoření. Experimentální modely spalování ukazují, že při koncentraci kyslíku nad přibližně 30% může i zelená a vlhká vegetace relativně snadno hořet, pokud je zasažena bleskem nebo vystavena zdroji zapálení. Prach, vznícení suchého dřeva s rostoucí koncentrací kyslíku dramaticky klesá. Materiály, které by za současných atmosférických podmínek nehořely, se stávají snadno vznětlivým palivem, když kyslík překročí 25 nebo 30%. To znamená, že krajina karbonu byla v dynamické rovnováze s ohněm. Bažinaté lesy rostly, hromadily biomasu, periodicky hořely, když je zapálily blesky tropických bouří, které musely být ve vlhkých tropech karbonu časté a intenzivní a znovu se obnovovaly. Požáry nebyly v tomto ekosystému výjimkou, ale součástí jeho fungování. A členovci, kteří jej obývali, se vyvinuli v kontextu těchto požárů. Karbonové šváby se svou pověstnou odolností byly pravděpodobně hlavními přeživšími požárů. Schopni zahrabat se do půdy, ukrýt se ve štěrbinách padlých kmenů, přečkat období extrémní intenzity a rychle znovu osídlit spálené oblasti, kde zuhelnatělá organická hmota poskytovala dostatek potravy. Larvy Meganisopter, které byly vodní stejně jako larvy moderních vážek, přežívaly v řekách a bažinách chráněny vodou před ohněm, který pohlcoval okolní les. Požáry však také vytvářely příležitosti. Nově spálené oblasti byly pokryty zuhelnatělou organickou hmotou bohatou na minerály uvolněné spalováním. Průkopnické rostliny je rychle kolonizovaly a bíložravý hmyz, který dokázal využít vegetaci rané regenerace, mladé kapradiny a přesličky s měkkými, na živiny bohatými pletivy, měl obrovskou výhodu oproti těm, kteří byli závislí na vyzrálé vegetaci. Dynamika narušení a regenerace karbonského lesa byla do jisté míry motorem diverzifikace hmyzu, který jej obýval. Fosilie hmyzu, nalezené ve fusitu uvnitř zuhelnatělých zbytků dřeva, představují jeden z nejpozoruhodnějších záznamů karbonu. Některé fosilie hmyzu ve fusitu uchovávají výjimečné anatomické detaily, protože proces zuhelnatění rostlinné tkáně může za určitých podmínek zachovat chitinizovanou kutikulu hmyzu s věrností, které se žádný jiný fosilizační proces nevyrovná. Je to krásná ironie. Požáry, které mohly hmyz zabít, jsou zároveň ty, které jej nejlépe zachovaly, abychom jej mohli nalézt o 300 milionů let později. Život ve vodní obry karbonu. Ekosystém karbonu nebyl omezen pouze na bažinaté lesy na souši. Vodní prostředí, řeky, jezera, bažiny a pobřežní laguny byla stejně mimořádná a hostila faunu vodních členovců, která doplňovala a v mnoha případech dokonce předcházela suchozemské fauně. Larvy Meganisopter, týchž živočichů, kteří jako dospělci létali se 70 cm rozpětím křídel, trávili většinu svého životního cyklu ve vodě.
Stejně jako moderní vážky a šídla byly meganisoptery hemimetabolní. Neměly stádium kukly, ale vodní larva se postupně měnila v okřídleného dospělce prostřednictvím řady po sobě jdoucích svlékání. Larvy meganisopter, známé z karbonických fosilí Evropy a Severní Ameriky, byly aktivní vodní predátoři s kusadly přeměněnými v vystřelitelnou masku, kloubovou strukturu, kterou bylo možné prudce vysunout vpřed a zachytit kořist rychlostí, kterou lidské oko nedokáže sledovat. Přesně jako u larev dnešních vážek. Larvy meganisopter mohly dosahovat délky několika centimetrů, úměrné velikosti budoucího dospělce, a byly vrcholovými predátory mnoha vodních prostředí karbonu. Jejich kořistí byli jiní vodní členovci, malé ryby a možná dokonce i larvy obojživelníků. Z pohledu členovců bylo vodní prostředí karbonu stejně bohaté na příležitosti jako prostředí suchozemské. Paleodiktyoptery představují další skupinu hmyzu karbonu, která si zaslouží zvláštní pozornost. Na rozdíl od meganisopter, jejichž životní cyklus zahrnoval vodní larvální fázi, byly paleodiktyoptery pravděpodobně zcela suchozemští a jejich nedospělé formy žily ve stejném prostředí jako dospělci. Jejich dospělá morfologie však byla mimořádná. Měli 4 velká blanitá křídla podobná křídlům meganisopter, avšak s odlišnou žilnatinou a ústní ústrojí s dlouhým pevným zobcem či sosákem, který zasouvali do cévních pletiv rostlin, aby vysávali jejich obsah. Některé rody paleodiktyopterů měly také postranní hrudní výběžky, které mohly sloužit jako dodatečné nosné plochy nebo jako struktury pro vizuální předvádění. Ryby karbonu byly rovněž pozoruhodné, i když nejsou hlavním tématem tohoto dokumentu. Žraloci tohoto období, karbon byl zlatým věkem žraloků, vykazovali rozmanitost tvarů, která daleko převyšuje dnešní stav. Patřil mezi ně Stetacanthus se svou podivnou strukturou ve tvaru kovadliny na hlavě a také Falcatus s dlouhým hřbetním trnem zahnutým dopředu, který samci pravděpodobně používali při námluvních předváděních. Mezi sladkovodní ryby patřily Rhizodontida, skupina velmi velkých ryb. Některé nálezy naznačují délku přes 6 metrů, které byly největšími sladkovodními vodními predátory své doby. Interakce mezi vodním a suchozemským světem v karbonu byla neustálá a mnohosměrná. Suchozemští členovci padali do vody a stávali se potravou pro ryby a larvy meganisopter. Dospělí meganisoptery se vynořovali z vody a podnikali své první lety z pobřežní vegetace. Obojživelníci, první obratlovci s funkčními končetinami a významným suchozemským způsobem života, neustále překračovali rozhraní mezi oběma světy. Živili se členovci na souši i ve vodě a sami se stávali kořistí větších vodních členovců. Šlo o hluboce propojený systém, v němž nelze žádnou složku plně pochopit izolovaně od ostatních. Obratlovci vstupují na scénu. Žádný příběh karbonu nemůže být úplný bez zmínky o obratlovcích, protože i když v tomto období nebyly dominantní složkou suchozemských ekosystémů, vyvíjely se velmi rychlým tempem a inovace, které během karbonu a permu vytvořily, nakonec ukončily éru obřích členovců. Obojživelníci byli dominantními suchozemskými obratlovci karbonu. Skupina, kterou dnes představují žáby, mloci a červoři, byla v karbonu mnohem rozmanitější a v některých formách podstatně větší. Eryops megacephalus, jeden z nejznámějších obojživelníků pozdního karbonu a permu, dosahoval délky 2 metrů a hmotnosti mezi 90 a 100 kilogramy. Byl to zákeřný predátor mělkých vod a říčních břehů se silnými čelistmi a kompaktním svalnatým tělem. Ve světě karbonu, kde byli velcí suchozemští obratlovčí predátoři vzácní, byl Eryops pravděpodobně jedním z vrcholových predátorů pobřežního prostředí. Obojživelníci však měli zásadní omezení, které jim bránilo v plném osídlení souše. Jejich vejce, stejně jako u ryb, potřebovala vodu, aby nevyschla, a jejich kůže, i když byla u mnoha forem karbonu méně propustná než u moderních obojživelníků, stále vyžadovala vlhkost pro kožní dýchání. Obojživelníci karbonu se mohli vydávat na souš, ale byli vázáni na blízkost vody. Plazy tyto řetězy přetrhly. Klíčem bylo amniotické vejce.
Vejce s několika ochrannými membránami, jako jsou amnion, chorion a allantois, které vytvářely vlastní vodní prostředí pro vyvíjející se embryo a umožňovaly kladení vajec na souši bez rizika vyschnutí. Amniotické vejce se objevilo někdy v raném nebo středním karbonu a od té chvíle mohly plazy osídlovat suchozemská prostředí nepřístupná jakémukoli obojživelníkovi. První plazy byly malí, přibližně velikosti ještěrek, měřily mezi 20 a 40 cm a byly hmyzožraví. Jejich výskyt v karbonu však znamenal zavedení nového selekčního tlaku do ekosystému členovců. Obratlovčího predátora schopného pronásledovat hmyz daleko od vody, šplhat po stromech a využívat stejné ekologické niky, které do té doby patřily výhradně členovcům. V karbonu byly plazy příliš malí a příliš vzácní na to, aby zásadně změnily ekologické vztahy. V permu však, když se plazy explozivně diverzifikovaly a některé linie začaly vytvářet velké formy, se rovnováha začala měnit. Nejrevolučnější skupinou obratlovců permu nebyly překvapivě praví plazy, ale synapsidy, linie, která dala vzniknout savcům a která v permu vytvářela formy lidově označované jako savcovití plazy, ačkoliv tento termín není technicky správný. Pelikosauři, mezi něž patřil slavný Dimetrodon se svou hřbetní plachtou vysokou až 1,5 metru, a také terapsidy, kteří je následovali, diverzifikovali obratlovce do rolí velkých predátorů a bíložravců, které předtím žádný obratlovec nezastával. Dimetrodon, dlouhý 3 metry a s čelistmi se zuby rozlišenými na řezáky, špičáky a postkaniny, naprostá novinka mezi obratlovci své doby, byl největším suchozemským predátorem raného permu. A tento typ velkého obratlovčího predátora se postupně stal konkurentem a predátorem obřích členovců. Perm, poslední obry. Permské období, které se rozprostírá od doby před 299 až do doby před 252 miliony let, je svědkem postupného úpadku obřích členovců a přechodu k světu, v němž obratlovci začnou dominovat velkorozměrným nikám v suchozemských ekosystémech. Není to příběh náhlého vyhynutí, alespoň ne až do konce období, nýbrž příběh postupné změny parametrů světa, který umožnil existenci obrů. Nejzásadnější změna byla atmosférická. S postupem permu začala koncentrace kyslíku v atmosféře klesat ze svého karbonového vrcholu 35%. Důvody byly mnohostranné a vzájemně se posilovaly. Evoluce hub schopných rozkládat lignin, k níž nakonec došlo během permu. Možná několikrát nezávisle v různých liniích začala uzavírat uhlíkový cyklus, který byl po celý karbon otevřený. Když se mrtvé stromy začaly rozkládat místo, aby byly pohřbívány, uhlík se vracel do atmosféry jako oxid uhličitý. Lesy produkující čistý kyslík se staly ekosystémy bližšími rovnováze a atmosférický kyslík začal svůj pomalý pokles. Pro hmyz s tracheálním systémem nebyl tento pokles kyslíku neutrální. Jak koncentrace kyslíku klesala z 35 na 30 a poté na 25%, klesal s ní i strop velikosti daný fyzikou tracheální difúze. Největší jedinci, jejichž tracheje museli přenášet kyslík na větší vzdálenosti proti menšímu difuznímu gradientu, se ocitali ve stále větší fyziologické nevýhodě. Přirozený výběr začal upřednostňovat umírněnější velikosti. Ne dramaticky, ne z jednoho roku na druhý, nýbrž generaci za generací, druh za druhem. Miliony let pomalého přizpůsobování světu, který měl méně kyslíku. Fosilní záznam tento trend potvrzuje. Meganizoptery raného permu, jako Meganeuropsis permiana z Kansasu, vykazují rozpětí křídel srovnatelné s maximy karbonu, což potvrzuje, že vrchol kyslíku sahal do raného permu, avšak s postupem období se maximální zaznamenaná velikost u Meganizopter snižuje. Arthropleura mizí z fosilního záznamu přibližně před 280 miliony let v raném permu, aniž bychom mohli určit, zda šlo o postupné vyhynutí vlivem environmentálního tlaku nebo o náhlejší událost. Současně rostla konkurence obratlovců.
Synapsidy středního a pozdního permu terápsidy vytvořily formy velké rozmanitosti a značné velikosti. Dicynodonti, bíložravci s rohovitým zobákem a redukovanými kly, zaplnili niky velkých bíložravců. Gorgonopsidy se svými dlouhými šavlovitými špičáky byly vysoce efektivními a značně velkými predátory, někteří dosahovali délky 3 metrů. Tato zvířata obsazovala stejné ekologické niky, které obří členovci ovládali v karbonu, avšak s dodatečnou výhodou vnitřní kostry, jež umožňovala účinnější pohyb na souši a velikosti, které nebyly omezeny difuzí kyslíku. Permští členovci nezmizeli, ale zůstali mimořádně hojní a rozmanití. Extrémní gigantismus však začal ustupovat. Šváby zůstávali nejpočetnější skupinou hmyzu. Štíři nadále představovali účinné predátory. Bíložravý hmyz rozšiřoval své strategie využívání rostlin. Meganeura a artropleura však již patřily minulosti, nebo se jí právě stávaly. Svět se měnil a giganti karbonu se s ním nedokázali měnit dostatečně rychle. Velké vymírání. Konec jednoho světa. Před 252 miliony let dospěl svět pozdního permu ke svému konci tím nejničivějším a nejúplnějším způsobem, jaký kdy historie života na Zemi zaznamenala. Permsko-triasové vymírání, paleontology nazývané Velké umírání, vyhladilo přibližně 96% všech mořských druhů a 70% suchozemských obratlovců. Pro členovce to byla konečná rána, která ukončila poslední představitele karbonského gigantismu a zcela přetvořila suchozemskou faunu bezobratlých. Nejpravděpodobnější příčinou je masivní vulkanismus sibiřských trapů, erupční událost téměř nepředstavitelných rozměrů, která uvolnila více než 1 000 000 kubických kilometrů lávy a obrovské množství skleníkových plynů, oxid uhličitý, metan a oxid siřičitý, během desítek tisíc let. Globální teploty vzrostly o 5 až 10 stupňů Celsia. Oceány se okyselily a ztratily rozpuštěný kyslík. Kyselé deště zpustošily suchozemské ekosystémy. Potravní řetězec se zhroutil od základů. Bez primárních producentů nejsou bíložravci. Bez bíložravců nejsou masožravci. Pro hmyz a suchozemské členovce bylo permské vymírání katastrofální, nikoli však úplné. Fosilní záznam hmyzu z raného triasu, období bezprostředně po vymírání, je skromný, což stěžuje přesné vyčíslení ztrát. Dostupné důkazy však naznačují, že permské vymírání bylo jedinou hromadnou extinkcí, která významně zasáhla hmyz na úrovni řádu, nejvyšší taxonomické kategorie. Nejmenší 4 hmyzí řády hojné v permu, Paleodictyoptera, Diaphanopterodea, Megasekoptera a několik specializovaných skupin Blattodea navždy zmizely. Meganisoptera, pokud již nevymřeli dříve, zanikly právě v tomto období. Atmosférický kyslík v triasu klesl na nejnižší hodnoty za posledních 400 milionů let, přibližně 16%, tedy o 5 procentních bodů méně než dnes. V tomto kyslíkem ochuzeném prostředí byl členovčí gigantismus fyziologicky nemožný. Triasový hmyz byl malý, srovnatelný velikostí s dnešním hmyzem a obrovský ekologický prostor niky velkého suchozemského predátora byl postupně obsazen archosaury, předky dinosaurů a krokodýlů. V této posloupnosti je hluboká ironie. Ti samí obratlovci, jejichž předkové žili během karbonu ve stínu obřích členovců, se po permském vymírání stali absolutními vládci suchozemských ekosystémů. Dinosauři, kteří by během žury a křídy obsadili tento trůn, by neexistovali nebo by měli zcela odlišné podoby, kdyby permské vymírání neuvolnilo cestu. Dějiny života na Zemi jsou do značné míry dějinami katastrof, které vytvářejí příležitosti pro ty, kdo přežijí. Co přežilo dědictví OBR? Hmyz nevyhynul s koncem éry obrů. Proměnil se. A proměna, kterou prodělal v triasu a juře, osvobozen od gigantismu vlivem atmosférické fyziky a vystaven tlaku konkurence nově vznikajících létajících obratlovců, z něj učinila nejrozmanitější a nejúspěšnější skupinu živočichů, jaká kdy existovala.
Objevení ptáků v pozdní juře a netopírů v raném eocénu asi před 50 miliony let přineslo vzdušné obratlovčí predátory, kteří přímo soupeřili s hmyzem o vzdušný prostor a, co je důležitější, systematicky jej lovili. Tento predátorský tlak byl pravděpodobně nejdůležitějším faktorem, který udržel velikost hmyzu v mezích skromných rozměrů, jaké pozorujeme dnes. Experimenty prováděné v hyperbarických komorách s 30% obsahem kyslíku ukázaly, že šváby chovaní v těchto podmínkách dorůstají o 15 až 20% větší velikosti než ti, kteří vyrůstají v běžných podmínkách. Což potvrzuje, že omezení velikosti je skutečné a měřitelné i v relativně malém měřítku. Přesto i v tomto experimentu zůstává maximální dosažená velikost daleko pod rozměry karbonu. Důvodem je skutečnost, že evoluce na moderní Zemi probíhá pod tlakem obratlovčích predátorů, kterým hmyz karbonu čelit nemusel. Koevoluce mezi hmyzem a krytosemennými rostlinami je snad nejpozoruhodnějším příběhem dlouhodobých důsledků diverzifikace hmyzu. Krytosemenné rostliny začaly svou explozivní diverzifikaci v křídě přibližně před 130 miliony let a učinili tak v těsném spojení s hmyzem. Květy se vyvinuly jako signalizační a odměňovací struktury, které přitahují opylující hmyz. Hmyz se vyvinul tak, aby využíval nektar a pyl a tím zajišťoval křížové opylení rostlin. Tento mutualistický vztah, z něhož těží obě strany, patří k nejproduktivnějším v evoluční historii. Dnes více než 85% druhů kvetoucích rostlin závisí na hmyzu při opylování a opylující hmyz, včely, motýly, mouchy, brouci, představuje podstatnou část veškeré biodiverzity hmyzu. Med, který dnes považujeme za výjimečný přírodní produkt, je přímým výsledkem evoluční historie, jež začala v křídě, kdy první včely, vyvinuté z lovících vos asi před 100 miliony let, začaly sbírat nektar místo kořisti. Pavoučí hedvábí, které má z hlediska pevnosti na jednotku hmotnosti lepší mechanické vlastnosti než ocel, je produktem 400 milionů let evolučního zdokonalování snovacích žláz, které byly přítomny již u členovců karbonu. Jed štíra, jehož složení je natolik složité, že obsahuje desítky různých toxinů s odlišnými mechanismy účinku, je výsledkem 350 milionů let koevoluce s kořistí a predátory, jimž štíři čelí od siluru. Paleontologie hmyzu 21. století vyvinula techniky, které umožňují studovat tyto živočichy s přesností, jež by se ještě před pouhými 2 desetiletími zdála nemožná. Jantar, zkamenělá pryskyřice stromů, uchovává hmyz z křídy a eocénu s mimořádnou trojrozměrnou věrností. Nejen vnější morfologii, ale také obsah střev, obsah jedových váčků, parazity, které nesly, a dokonce v některých výjimečných případech degradovanou DNA, kterou lze částečně sekvenovat. Přibližně 99 milionů let stará naleziště jantaru v Barmě přinesla hmyz rozmanitosti, která stále udivuje odborníky. Vosy s ústními ústrojími nikdy nepozorovanými u živých forem, mouchy s očima na dlouhých stopkách, mravence o velikosti kolibříků lovící ve skupinách. Synchrotronová tomografie umožnila rekonstruovat trojrozměrnou vnitřní anatomii fosilního hmyzu stlačeného v hornině a odhalit detaily svalstva, nervového systému a rozmnožovací soustavy, které jsou pouhým okem neviditelné. Analýzy stabilních izotopů v kytinu fosilních exoskeletů umožňují odvodit potravu a prostředí vyhynulého hmyzu s přesností, která by byla před 30 lety nemyslitelná. A Bayesovské filogenetické modely, které kombinují morfologická a molekulární data tisíců druhů, rekonstruují strom života hmyzu s bezprecedentním rozlišením a odhalují nečekané evoluční vztahy a data divergence, jež přepisují historii, o níž jsme se domnívali, že ji známe. Proč na tom záleží? Svět, které hmyz vybudoval. Prošli jsme 350 miliony let historie členovců. Viděli jsme, jak kyslík vytvořil obry, jak je katastrofy zničily a jak jejich potomci proměnili planetu v to, co dnes známe.
A na konci této cesty nevyhnutelně vyvstává otázka, která by měla zaznít na konci každého příběhu o životě na Zemi. Proč na tom záleží? Co nám to říká o světě, ve kterém žijeme, a o světě, který budujeme? První odpověď je nejpřímější. Hmyz vybudoval moderní svět. Ne v metaforickém, ale v doslovném a ekologickém smyslu. Síť vzájemných vztahů mezi hmyzem a kvetoucími rostlinami, která se utvářela v období křídy, tvoří dnes základ téměř všech suchozemských ekosystémů planety. Bez opilujícího hmyzu by se více než 85% druhů kvetoucích rostlin nemohlo rozmnožovat. Bez těchto rostlin by zmizely ekosystémy, které podporují prakticky všechna nám známá suchozemská zvířata, včetně lidí. Zemědělství, tak jak ho provozujeme, by bylo nemožné. Většina plodin, ovoce, zeleniny a semen, které tvoří základ lidské stravy, závisí na opylování hmyzem. Hmyz není jen zajímavost přírodního světa, je to neviditelná infrastruktura, na níž spočívá veškerý komplexní suchozemský život. Druhá odpověď je koncepčnější, ale neméně důležitá. Příběh obřího hmyzu je dokonalou ukázkou toho, jak vlastnosti systému, v tomto případě koncentrace kyslíku v atmosféře, určují, co je v daném systému možné. Obří hmyz karbonu nebyl zvrácenými monstry porušujícími přírodní zákony. Byl zcela logickým důsledkem prostředí s 35% kyslíku, bez létajících obratlovčích predátorů a s téměř neomezeným přísunem rostlinné hmoty. Změňte tyto parametry a obři zmizí. Ne proto, že by na nich bylo něco vnitřně nemožného, ale proto, že prostředí, které je umožňovalo, už neexistuje. To má důsledky pro to, jak přemýšlíme o současné biodiverzitě. Druhy, které dnes vidíme, nejsou nevyhnutelnou a trvalou podobou života. Jsou podobou, kterou život má vzhledem ke konkrétní kombinaci atmosférických, geologických, klimatických a biologických podmínek, jež existují v tomto okamžiku historie planety. Změňte tyto podmínky, například obsah kyslíku v atmosféře, globální teplotu nebo dostupnost stanovišť, a biodiverzita se změní. Někdy pomalu, v průběhu milionů let. Někdy katastroficky a rychle, jako při permském vymírání. Třetí odpověď je tiché varování. Současný hmyz zažívá pokles svých populací, který nemá v zaznamenané historii obdoby. Studie publikované v posledních 10 letech dokumentují během 3 desetiletí snížení biomasy hmyzu o 70 až 80% v mnoha regionech střední Evropy a Severní Ameriky. Příčiny jsou mnohostranné a dobře známé. Ztráta biotopů, používání pesticidů, světelné znečištění, změna klimatu, zavádění invazních druhů. Dopady na ekosystémy závislé na hmyzu se začínají projevovat způsoby, které ekologové popisují stejnou terminologií, jakou paleontologové používají pro hromadná vymírání minulosti. Nespůsobujeme zánik rodu Meganeura ani Arthropleura, protože tato zvířata jsou vyhynulá již 250 milionů let. Mohli bychom však způsobovat zánik opylovačů, kteří udržují zemědělství, rozkladačů, kteří zpracovávají mrtvou organickou hmotu vodního hmyzu, jenž tvoří základ potravních řetězců řek a jezer. A pokud nás historie karbonu něco učí, pak to, že zmizení malých živočichů má důsledky, které zasahují vše, co se nad nimi v potravním řetězci nachází. Arthropleura se svými 2,5 metry délky byla impozantní. Šváb o délce 3 cm, který žil vedle ní a zpracovával spadané listí na půdě karbonového lesa, byl možná důležitější. Ekosystém totiž nefunguje bez detritivorů rozkládajících organickou hmotu, bez opylovačů umožňujících rozmnožování rostlin, bez vodního hmyzu, který vyživuje říční ryby. Obři přitahují naši představivost, ale jsou to malí, kdo udržují svět v chodu. Éra obřího hmyzu skončila před 252 miliony let. To, co zůstalo poté, co přežilo nejhorší katastrofu v dějinách života, byla odolnost, přizpůsobivost a mimořádná evoluční tvořivost skupiny živočichů, která se již 400 milionů let znovu a znovu proměňuje.
Moderní hmyz je dědictvím tohoto procesu, menší než jeho karbonští předkové, ale nesrovnatelně složitější, rozmanitější a propojenější se zbytkem života než jakýkoliv živý tvor, který kdy existoval. Když vidíš vášku létat nad rybníkem v letním odpoledni, se svými 4 blanitými křídly zachycujícími světlo a složenýma očima zaznamenávajícíma každý pohyb kolem sebe, vidíš ozvěnu něčeho, co existovalo před 300 miliony let. Vzdušného predátora dokonale navrženého evolucí, lovícího nad vodami karbonských lesů. Velikost se změnila. Základní fyzika ne. Blanitá křídla, složené oči, čelisti navržené k uchopení kořisti za letu, to všechno pochází z oněch obrů, zmenšeno do lidského měřítka, ale neumenšeno v eleganci ani v účinnosti. Jsme primáti, kteří se vyvinuli ve světě vybudovaném hmyzem. Závisíme na něm, abychom mohli jíst, aby fungovaly ekosystémy, které obýváme, aby se rozmnožovaly rostliny produkující kyslík, který dýcháme. Dluh, který složitý život na této planetě má vůči členovcům, je tak starý a tak hluboký, že je téměř neviditelný. Příběh obřího hmyzu karbonu jej na okamžik činí viditelným a v tomto okamžiku viditelnosti můžeme spatřit souvislou nit, která spojuje meganeuru karbonského lesa s včelou, jež dnes navštěvuje květy našich zahrad. 400 milionů let evolučního experimentu, pokusu a omylu, vyhynutí a znovuzrození, které vytvořili svět, jejž považujeme za samozřejmý pokaždé, když se nadechneme. A tento svět, jako všechny světy, které v historii této planety existovaly, není věčný. Je výsledkem specifických podmínek. A tyto podmínky se mění.